Tyčí se nad lidmi, kteří využívají jejich výhod. Je v nich uzavřena nesmírná síla. Ale síly, které je dokáží zničit, jsou ještě větší. Takovou práci může vykonat například řeka plná ledu. Nebo ignorance a špatný odhad, případně obojí. Když ovoce představivosti stavebních inženýrů ztrpkne, výsledky bývají vždy dramatické. A z takového představení těží vždy i média, dychtivá zjistit, kolik lidí zemřelo, kdo byl zraněn, co se stalo a na koho ukázat prstem jako na viníka. Myslím, že není smysluplné přidělovat vinu. Myslím, že ve skutečnosti je jedním z našich problémů to, že jsme postiženi koncepcí viny. Když se něco zhroutí, nejdůležitější je zjistit, proč a k čemu došlo. Téměř vždy je situace tak složitá, že nelze vinit konkrétního jednotlivce. Nic není tak snadné a pravděpodobně ani nikdy nebylo. Mosty včera a dnes. V lednu 1880 postihla katastrofa vlak jedoucí z Edinburgu do Aberdeenu a dostala se na titulní stránky novin. Vlak na své cestě projížděl po jednom z technických zázraků své doby, po nedávno otevřeném mostě Tay Bridge. Ve své době to byl nejdelší most na světě a stal se předmětem speciálně sepsané ódy. Tu vytvořil básník William McGonagall. O, překrásný železniční moste přes stříbřitou Tay, s četnými oblouky a pilíři tvořícími grandiózní rej. Tvé střední nosníky se zdají tak vysoké, že se týčí téměř až do nebe. Stavitelům trvalo 7 krušných let, než postavili litinový Tay Bridge, který po svém dokončení překlenul více než 3 kilometry široké ústí řeky. Konstruktor mostu Thomas Butch byl povýšen do šlechtického stavu krátce poté, co do Buckingham Pointu v Dundee slavnostně dosupěl první vlak. Po určitou dobu sloužil nový most jako svědectví vrcholné sebedůvěry Angličanů v jejich stavitelské schopnosti. Překrásný železniční moste přes stříbřitou Tay. Doufám, že Bůh bude chránit všechny pasažéry v noci i ve dne. A že je při přejíždění mostu přes stříbřitou Tay nepotká nezdar žádný, na který by byl úděsný pohled z Dundee a z Magdalen Green. McGonagall nemohl tušit, jak tragicky prorocká jeho příšerná báseň je. Stalo se to 28. prosince. Byla to poslední neděle roku 1879. Vlak přejel po mostě někdy kolem 7:45 večer. Byla zimní tma, černočerná noc. Ze západu se po řece hnala vichřice. Zvedal se příliv. Byl zhruba v poloviční výši. Vlak zpomalil, protože to byl jednokolejný most, a pokračoval po vysokých nosnících uprostřed mostu v plavební části řeky. V tomto bodě se z nějakého důvodu zhroutilo 13 vysokých nosníků z 12 pilíři pod nimi a skončili v řece. V následujících dnech vyšla najevo skutečná hrůza toho, co se při nehodě odehrálo. Vlak a jeho pasažéři zůstali uvězněni uvnitř částí mostu, které se potom zhroutily a potopily se na dno řeky Tay. William McGonagall se opět chopil pera. Překrásný železniční moste přes stříbřitou Tay.
Bohužel, musím konstatovat, že bylo zmařeno 90 životů posledního dne roku 1879, který zůstane v paměti hodně dlouho. Následující 4 týdny probíhalo v propletených troskách vyšetřování s cílem zjistit příčinu katastrofy. Byla litina dost kvalitní? Byl most správně postaven? Byl chybný samotný konstrukční návrh? Stále je značně nejasné, co katastrofu ve skutečnosti způsobilo. Tehdejší vyčerpaná vyšetřovací komise věděla, že taková nejistota je velmi nepopulární. Pád mostu byl způsoben nedostatečným počtem příčných nosníků a upínacích částí, které nemohly vydržet nápor vichřice. Jinými slovy, šlo o chybu konstruktéra. Společnost jakoby vždy chtěla někoho obvinit a byla tehdy zřejmě velmi šťastná, že byl obviněn Butch. Měli svého člověka a hotovo. Zda bylo učiněno zadost spravedlnosti, tehdy zřejmě nikoho nezajímalo. Butch byl dobrým konstruktérem mostů, ale jeho dobrá pověst tady na neštěstí skončila. Butch zašel příliš daleko. Jde o klasický příklad novátorství, které předstihlo vědomosti dostupné v dané době. On měl pocit, že jeho současníci staví mosty, které jsou ošklivé, příliš těžké a dokonce i velmi drahé. Kdykoliv sáhnete k inovaci, riskujete. Zlomený Thomas Butch zemřel 3 měsíce po skončení vyšetřování. Dnes jsou pilíře jeho mostu stále tichými svědky jeho snu, i když nejsou jedinými přežívajícími pozůstatky. Současný most, jehož výstavba začala v roce 1882, do značné míry používal původní Butchovy litinové nosníky vylovené ze dna řeky. Ale protože nikdo nechtěl riskovat opakování katastrofy, tak tam, kde Butch sahal k experimentům a inovaci, použili konstruktéři nového mostu výhradně robustnější a konvenčnější konstrukci. Tento konzervatismus obstál ve zkoušce času. Pravděpodobně jen velmi málo cestujících, kteří dnes po mostě přejíždějí, si uvědomuje, že část konstrukce mostu byla zachráněna po katastrofě mostu Tybridge v roce 1879. Nad všemohoucností viktoriánských inženýrů se rozprostřel velký stín a druhý most byl otevřen teprve po rozsáhlých zkouškách. Přemostění ústí řeky Tay trvalo 15 let a stálo více než 1 000 000 liber. Zvědavé pohledy se také upíraly na další projekt výstavby mostu, který se v té době realizoval ve Skotsku. Šlo o obří železniční most Sira Williama Arrola přes ústí řeky Forth. Tento most měl být velký. Měl být velký a měl být vyroben z nového zázračného materiálu z oceli. Ocel je v podstatě litina, ze které je odstraněn uhlík. To se ovšem mnohem snáze řekne, než udělá, a spolehlivá výroba oceli se rozběhla až v závěru 19. století. Na rozdíl od litiny lze ocel ohýbat, kroutit a natahovat. Má dobré vlastnosti při zátěži. Zde vidíme zkoušku pevnosti v tahu. Tato ocelová tyč o průměru ne větším než je lidský prst je natahována silou 15 tun. Než praskne, natáhne se o více než 10% své délky. Na oceli ale není zajímavá jen její pevnost. Ocel se vyrábí nepřetržitým procesem a ve velmi velkém objemu, tím pádem je rovněž velmi ekonomická. Sir William Arrol spotřeboval na výstavbu slavného železničního mostu Fort Bridge 50 000 tun oceli. Most byl otevřen v roce 1890. Obsahuje 145 akrů ocelových trubek a je nejméně 3x pevnější, než bude kdy třeba. Fort Bridge stojí 103 let a podle mě vydrží dalších 100 let. Jediné, co potřebuje, je údržba. Na přelomu století umožňoval tento zázračný materiál, ocel, stavět mosty na celém světě.
a došlo jen k nepatrnému počtu závad. Inženýři materiálu rozuměli. Poskytl jim nové příležitosti. 50 let po stavbě Fort Bridge byl postaven most Golden Gate v San Francisku. V té době se jednalo o největší visutý most na světě a dosud je třetí největší. Když byl tento most navržen v roce 1923, někteří říkali, že postavit nelze a jiní byli přesvědčeni, že by se stavět neměl. Téměř o 15 let později dokázal konstruktér mostu Golden Gate Joseph B. Strauss s pomocí 129 tisíc kilometrů ocelových lan a 83 tisíc tun oceli, že se všichni mýlili. V roce 1937 byl do mostu slavnostně zatlučen poslední zlatý nít. Most Golden Gate v San Francisku se stal ikonou stavitelského umění 20. století. Dnes ho každý den přejede přes 100 000 aut, 10x více, než když byl otevřen. Ale o pouhých několik set kilometrů severněji podél pobřeží v Tacoma Narrows stojí další památník stavitelů mostů. První most v Tacoma Narrows, postavený prakticky v téže době jako Golden Gate, se ukázal být krokem do neznáma. Konstrukce mostu Tacoma Narrows byla svým způsobem výjimečná, protože most byl v porovnání se svou délkou velice úzký. Tím byl v podstatě jedinečný. Zkonstruoval ho Leon Moisejev, který byl v té době zdaleka nejslavnějším konstruktérem vysutých mostů. Na tu dobu odvedl nesmírně originální práci. Most byl s velkou slávou a pompou otevřen guvernérem státu Washington. Ale brzy po dostavbě začal most oscilovat. To mostu brzy vysloužilo přezdívku cválající Gerta. Po většinu času byly vibrace jen mírné a provoz po mostě byl povolen. Konstrukce mostu Tacoma Narrows byla ve skutečnosti pokroková, ale v případě takového technologického skoku riskujete, že něco přehlédnete. Takže vždy, když provádíte velkou technologickou extrapolaci, musíte vše velmi pozorně sledovat, abyste postřehli i to, co není na první pohled vidět. A v tomto konkrétním případě se stala velkým problémem aeroelasticita. Tento problém cválající Gerty se stal tak slavným, že když rychlost a směr větru byly správné, zdaleka se sjížděli turisté, aby sledovali neobvyklé chování mostu. Ale jednoho listopadového rána se most rozhodl své chování změnit. To, co se stalo v roce 1940, když se most zhroutil, byl naprosto neočekávaný jev. Most začal vibrovat. Potom najednou přešel od kmitání ke kroutivému pohybu, při kterém se na jedné polovině mostu pravá strana zvedala a levá klesala, zatímco druhá polovina mostu se chovala právě opačně. A právě tyto kroutivé oscilace se při stabilním větru o rychlosti 65 km za hodinu zvětšovaly. Most byl pro dopravu uzavřen a všechna auta, kromě jednoho, most bezpečně opustila. Šlo o auto Leonarda Coatsworthe, ve kterém byl kromě něho ještě pes jménem Tubby. Jak Leonard, tak Tubby byli chováním mostu čím dál více vyděšeni, ale pouze Leonard měl tolik rozumu, aby odvrávoral do bezpečí. Nepodařilo se mu vyprostit vyděšeného psa z poskakujícího auta. Ten se tak stal nesmrtelným jako jediná přímá oběť zhroucení cválající Gerty.
Existovala však ještě jedna nepřímá oběť, konstruktér mostu Leon Mojsejev. Mojsejev zemřel na infarkt o 6 měsíců později. A když se ho ptali, jestli má nějaké vysvětlení pro to, co se stalo, řekl, nemám potuchy, proč se most zhroutil. Nakonec byl naprosto ospravedlněn. Inženýři se rozhodli otestovat zmenšenou kopii mostu v aerodynamickém tunelu, aby zjistili, zda dokáží napodobit jeho neobvyklé chování. Chtěli zjistit, proč most přešel od poměrně neškodných vertikálních vibrací ke kroutivému pohybu, který způsobil katastrofu. Nepříliš smysluplná vysvětlení byla nabízena hned po zhroucení mostu. Ale teprve po 52 letech, v roce 1992, se objevila první dvě vysvětlení od dvou různých vědců, která dávala smysl. Oba zjistili, že vítr vytvořil speciální typ víru. Pokud nastane takové víření v místě, kde vítr vane od mostu, vznikne vakuum. To může vzniknout na jedné straně mostu a potom na druhé straně. A pokud se toto sání na některé straně objeví v rezonanci ve stejné periodě s rytmem kroutivé oscilace mostu, most se zhroutí. Tento druh víru nebyl nikdy dříve pozorován. Jedná se o nový jev. A nevěřím, že je možné kohokoliv vinit, ať konstruktora nebo někoho jiného. Vždyť trvalo 52 let, než se zjistilo, proč se most Tacoma Narrows zhroutil. V 50. a 60. letech minulého století došlo k rozkvětu technologií. Ovšem široká dostupnost motorových vozidel vedla také k tomu, že v některých klíčových částech země docházelo k častějším dopravním zácpám. Tady v ústí řeky Severn se rozhodli, že potřebují postavit most. Ne nějaký obyčejný most. Měl to být most, který posune hranice konstrukčních znalostí a zákonů. Měl to být most inspirativní a novátorský. Měl být lehký, ale pevný, se štíhlými oblouky, který zachytí optimistickou náladu své doby a v němž se bude odrážet víra společnosti ve schopnosti inženýrů. Mosty jsou inspirativní. Myslím, že obsahují nesmírnou vůli mnoha lidí, od člověka, který vyrábí nýty, přes toho, kdo je zatlouká, po toho, kdo je přivezl, až k tomu, kdo si celý most vysnil. Zde lidé skutečně přemýšleli a zlepšovali a zdokonalovali konstrukce a ve výsledku vyrobili něco, co bylo možné postavit jen proto, že to bylo ekonomické a zároveň elegantní. Není pochyb o tom, že když se řídíte inženýrskými instinkty, skončíte u elegance. Severn Bridge je nádhernou stavbou, která se časem ukázala být poněkud nedostačující rostoucím potřebám. Ale most také prokázal, že inženýři, kteří na něm pracovali, pracovali až na doraz. Severn Bridge byl na svou dobu obdivuhodný. Bylo zajímavé, jak překračoval zažité zákony své doby. Ale byl součástí velkého technologického rozmachu v 50. a 60. letech. Mezi použité inovace patřil lehký a silný truhlíkový nosník. Ocelové truhlíkové nosníky, ze kterých byla vytvořena plošina vozovky mostu, byly mírně upravenou verzí konstrukční metody, která se začínala všeobecně používat. Koncem 60. let se začal stavět most za pomoci této metody zde v Milford Haven ve Walesu.
V roce 1970 se během výstavby jedna část mostu zhroutila a zabila 4 lidi. Zatímco inženýři analyzovali příčinu zhroucení, k další katastrofě došlo v Melbourne. Opět se jednalo o výstavbu za pomoci truhlíkových nosníků. Most se jmenoval Westgate a tentokrát zahynulo 33 lidí. Most Westgate byl ošklivou záležitostí. Byl předmětem zkoumání Královské komise a myslím, že víme hodně o tom, co tam bylo špatně. Zejména šlo o přerušení komunikace mezi konstruktérem a vlastními stavebními činnostmi. Řekl bych k tomu asi tolik, že nebýt Královské komise, zdaleka bychom nevěděli tolik. Inženýrská profese se z této katastrofy velmi poučila. Ale ještě když komise diskutovala o příčinách zhroucení mostu Westgate, došlo k další katastrofě, tentokrát v Německu v původním domově konstrukce pomocí truhlíkových nosníků. Bylo zmařeno dalších 18 životů. Zdálo se, že všichni ti mrtví budou znamenat konec této metody a ztrátu víry veřejnosti v inženýry, kteří ji používali. Tato metoda získala přes noc špatné jméno. Lidé ji přestali používat. Byl to samozřejmě nesmysl a chvíli trvalo, než se obnovila důvěra v tuto konstrukční metodu. V celé zemi se rozběhl národní program výzkumu. V důsledku tohoto zkoumání byly mnohé stávající mosty postavené za využití této metody dále zesíleny. Ale na této konstrukční metodě není nic vrozeně nebezpečného. Jedná se o báječnou konstrukční metodu, ale samozřejmě i ta nejbáječnější metoda, pokud není správně použita, může vést ke katastrofě. Katastrofy těchto mostů způsobily paniku. Samozřejmě, že Severn Bridge měl také plošinu struhlíkových nosníků a když se na něj podívali a podívali se na provoz, jaký na něm panoval, byli tím ohromeni. Na většině dálnic a mostů v Británii byl v 70. letech poměr lehkých vozidel k těžkým přibližně 3:1. Ale na mostu Severn Bridge mezi 4. a 6. hodinou raní byl tento poměr obrácený. Nákladní auta byla čím dál tím těžší. Analytici se ptali, k čemu dojde, když nastane na mostu Severn Bridge dopravní zácpa výhradně z těžkých nákladních aut. Jejich závěry byly značně nejisté a provoz byl okamžitě omezen. To bylo ale jen krátkodobé řešení. Konec konců, k čemu vám je most, když po něm nemůžete jezdit? Dlouhodobým řešením bylo nějaké zesílení mostu, ale bez toho, aby byl omezen provoz po něm. Inženýři se rozhodli, že prioritou by mělo být zesílení štíhlých dutých věží. Věděli, že to nebude jednoduché, proto si vyrobili přesný model v měřítku 1:15. Díváme se na vnější stranu jedné z věží mostu. Most je orientován tímto směrem, takže hlavní lano jde tady nahoru, spočívá na horní straně tohoto nosníku a potom se táhne tímto směrem nad hlavním polem mostu. Lano působí na věž silou podobně jako šňůra na prádlo tahem na držák. A problém byl v tom, že tu sílu drží vnější stěny věže, složené ze 4 desek, přibližně 5 metrů dlouhých a 3,5 metrů širokých. Z vystužených desek, ale z poměrně tenkých. A jinak je vnitřek věže v podstatě dutý. Na různých úrovních byly tyto přepážky nebo mezistěny, ale v podstatě se jednalo o dutý válec a my jsme chtěli ulevit zátěži, působící na tyto desky, způsobené zvýšením zátěže, kterou měla nést plošina konstrukce. Kvůli omezenému přístupu a protože uvnitř věže je výtah, jsme mohli ocelové výstuhy
umístit pouze do 4 rohů věže. Dveřmi na úrovni vozovky bylo třeba nasoukat do věží 76 6-metrových dvoutunových ocelových sloupů. Bylo to jako pěchovat slony do kufru Mini Cooperu, ale i když už byly sloupy v rozích věže, problémy ještě nebyly vyřešeny, ještě nebyly na správném místě. My jsme chtěli proměnit 4 sloupy v rozích v řadu sloupů, které budou tlačit proti spodku tohoto nosníku. Takže mimo věž byla vyrobena kompletní sestava. Ta nedělá nic jiného, než že převádí podporu ze 4 sloupů v rozích v linii pod nosníkem lana na vršku. Model měl sloužit jako ukázka pro dělníky, kteří měli konstrukci stavět, a pro nás, abychom zjistili, jak ji umístit dovnitř, protože nahoře bylo strašně málo místa. Tady je například kompletní deska v této úrovni a tyto sloupy, které nakonec budou pod vrcholkem věže, se museli prostrčit velmi malým otvorem v přepážce, aby se dostali nahoru. Když byli všechny uvnitř, posunuli se k jedné straně, aby se uvolnilo místo pro další. Tak a poslední. A potom se správně rozmístili a máte v podstatě 4 sloupy pod nosníkem lana, z nichž každý nese 500 tun. Zátěž je tedy rozkládána z těchto 4 sloupů v rozích na tyto 4 tlačící ze spodu proti lanu. To je ono. Toto je úplný vršek věže směrem po proudu. Tohle je původní konstrukce. A tyto žluté kusy jsou úplným vrcholkem podpěrného systému, který se táhne celou věží a je vysoký 40 metrů. Moc místa tady není. To ne. A proto jsme museli plánovat s pomocí modelu, abychom všechno zrealizovali správně. Vystužení bylo dokončeno v roce 1990 a věže prvního mostu Severn Bridge jsou nyní o 25% silnější než dříve. Bočními dveřmi bylo do věže nasoukáno 200 tun ocelových výstuh. Nedávno byla zahájena výstavba druhého mostu přes řeku Severn, aby byly uspokojeny zvyšující se dopravní nároky. Otázka zní, kolik toho inženýři mohou vědět o budoucnosti, respektive co od ní lze očekávat. Konstruktéři mostu Severn Bridge zřejmě nemohli tušit nárůst dopravy mezi Anglií a Walesem. Nevěděli o zvyšování hmotnosti nákladů. Netušili nic o nárůstu kontejnerů a podobně. Inženýři se samozřejmě radili a vyvíjeli nové metody, aby se vyrovnali s novými okolnostmi. Ale mosty stojí velmi dlouhou dobu. Za mnou vidíte most tady, v Hammersmithu, od sira Josepha Bazila. Byl zkonstruován dávno předtím, než se objevil 10-tunový autobus. Takže inženýři musí znát nepoznané, předvídat nepředvídatelné. Musí počítat i se zásahy vyšší moci. V létě stéká tímto srázem 500 000 tun vody a padá do hluboké jámy, kterou si voda dole vymlela. Ale nyní hrozí, že vodu zastaví led. Trhá břehy pod vodopády, nahlodává nábřeží, převrací chatrné lidské stavby a bez ustání tlačí na mohutné ocelové nosníky mostu. A pak se to stalo. A je po všem.
Pavoučí síť nakonec podlehla a nyní leží rozdrcena a propletena na ledu, který způsobil její pád. Už neposlouží a neposkytne cestu těm, kteří sledovali její konec. Jak titěrnou se tato síť konstrukčního umění nyní stala? Jak neužitečná je v tomto stavu? Myslím, že většina lidí předpokládá, že staré přísloví bezpečný jako dům funguje. Že od lidských výtvorů, které běžně používáme, očekávají dokonalost. Ale inženýři samozřejmě vědí, že dokonalost nemohou zajistit. Neustále dochází ke změnám a samozřejmě, když dojde k selhání, vidíme, co se může přihodit. Takže když inženýři udělají chybu, a chyby dělají, protože každý dělá chyby, chybují inženýři, lékaři, vědci a dokonce i média, musíme se na to dívat pozitivně, protože z chyb se můžeme poučit. Tady na stavební fakultě Bristolské univerzity se profesor Blockley se svými kolegy pokouší naučit, jak vytvářet konstrukce, které odolají zemětřesení. Tento 10-tunový sokl dokáže každou konstrukci roztřást, rozechvět a rozhoupat přesně tak, jako by prodělávala skutečné zemětřesení. Vlastně zde jde o skutečné zemětřesení, je to záznam záchvěvů, které otřásly San Fernandem v roce 1971. Hlavní problém všech konstruktérů počítajících se zemětřesením je následující. Jak se může příroda během životnosti budovy rozčílit? S jak velkou katastrofou je nutné počítat? Existuje mnoho nebezpečí a jedním z největších je zemětřesení. Jsme velmi hrdí, že při zemětřesení v San Francisku v roce 1989 přežili některé novostavby v centru města bez poškození. Přitom byly postaveny velmi blízko výrazné zlomové linie. Kdyby šla tato linie přímo pod budovou, neexistuje způsob, jak se připravit na vertikální nebo horizontální posun o 3 až 6 metrů. Takže existují některá rizika, na která se zkrátka nelze připravit. Zemětřesení v roce 1989 zvýraznilo odlišné způsoby, jakým se chovají různé stavby. Některé části města si vedly lépe než jiné, ale byly to mosty, které utrpěly nejvíce a způsobily mnoho úmrtí. Jak vysvětluje doktor Colin Taylor, mosty jsou při zemětřesení obzvláště zranitelné. Mosty jsou velmi dlouhé stavby a musíme vzít v úvahu, že vlna pohybu při zemětřesení doběhne od jednoho konce ke druhému velmi rychle. Mosty, zvláště pak dvouposchodový most, který se zhroutil, trpí pohyby země. Ten dvouposchodový most stojí na naplaveninovém písčitém podloží, na velmi měkkých naplaveninách, které se přelévaly tam a zpět ve stejné frekvenci, jaké vibroval samotný most. To umocnilo síly otřásající mostem a nakonec došlo k tomu, že horní patro sklouzlo ze svého ukotvení a spadlo o patro níž. A vše se pak zhroutilo na zem. Vzhledem k této zranitelnosti mostů při zemětřesení, zranitelnosti, která se zvětšuje s délkou mostu, je nyní každý nový návrh mostu testován, aby se zjistilo, jak bude reagovat na seismickou aktivitu v dané oblasti. Toto je model mostu Jindal Bridge v Koreji. Jeho hlavní oblouk bude dlouhý 343 metrů a bude postaven na místě, kde je velmi silná seismická aktivita. Za využití speciálního zařízení lze sledovat a analyzovat kritické rezonanční frekvence návrhu. Most je navržen tak, aby vydržel zemětřesení, jaké pravděpodobně nastane pouze jednou za 500 let. Problémem konstruktérů je, že nikdo neví, kdy k němu dojde. Ve stejné oblasti seismické aktivity jako tato leží část 10-kilometrového spojení mezi japonskými ostrovy Honšu a Šikoku a největší kombinovaný silniční a železniční most na světě.
Byl navržen tak, aby vydržel i ta nejsilnější zemětřesení, přestože v polovině 70. let se to nezdálo být hlavním problémem. Znepokojení vyvolávaly cyklické zátěže způsobené projíždějícími vlaky. V ohromných zkušebních částech se objevovaly trhliny a nikdo přesně nevěděl proč. Bližší zkoumání odhalilo, že se jedná o mikroskopické kapsy plynu o průměru jen několik milimetrů, vzniklé při svařování. Pokud by tyto mikroskopické závady nebyly odhaleny, mohly nastartovat proces praskání a mohly mít pro most katastrofické důsledky. Bylo nutné vymyslet nové metody svařování a povrchové úpravy. Celá procedura se musela odehrávat v podmínkách téměř antiseptické čistoty, připomínající spíše operační sál než staveniště. Trvalo to velmi dlouho a vyžádalo si to hodně trpělivosti, než se vyrobily svary, které prošly ultrazvukovou zkušební analýzou. Vady přesahující přísně stanovený limit nebyly akceptovány. Zdá se zvláštní, že u tak ohromné stavby mohou být kritické tak drobné vady, ale síly uzamčené v těchto masivních konstrukcích jsou obrovské. A jak zjistil Thomas Butch u prvního mostu Tejbridge o století dříve, příroda neodpouští stavitelům mostů ani ta nejmenší přehlédnutí. V lednu 1988, krátce před otevřením mostu Saito Bridge, byli hledáni dobrovolníci pro jízdu speciálním zkušebním vlakem. 10 lokomotiv bylo spojeno dohromady a přejelo most maximální rychlostí. Když tisícitunový vlak duněl nad mořem, výchylky, které na mostě způsoboval, byly pečlivě měřeny a porovnávány s předpovídanými čísly. Každému, kdo stál na vozovce nad železniční tratí, se muselo zdát, jako by nový most konečně ožil. Krásná malá rybářská vesnička Honfleur v severní Francii si zachovávala mnohé ze svého starosvětského šarmu i díky své relativní nedostupnosti. Je usazena na jižním břehu ústí Seiny na cestě nikam. Ale to vše se změní. Přímo naproti vesnici leží Le Havre, jeden z největších evropských přístavů. Rušný přístav zaplňují lodní terminály, kontejnerová parkoviště a ropné rafinérie. Za 2 roky budou Honfleur a Le Havre spojeny největším mostem svého druhu na světě. 2x větším, než jaký byl doposud postaven. Tento elegantní obr, známý jako Pont de Normandie, je viditelný ze vzdálenosti několika kilometrů. V červenci 1993 byly dokončeny 206 metrů vysoké věže a urychlily se práce na betonových sekcích mostní plošiny. Tento most nemá dlouhé spojité závěsné lano, které drží vozovku, ale místo toho drží každou část mostu jednotlivá lana. Mostní plošina je vytvořena z truhlíkových nosníků, podobných těm, které byly použity u mostu Severn Bridge. Všechny mosty tohoto typu čeká během výstavby jeden velmi ožehavý problém. Vždycky nastane okamžik, kdy se obě poloviny plošiny blíží své maximální délce, ale nejsou ještě vzájemně spojeny. Pro stavitele mostů to je kritický okamžik. V tomto okamžiku pochází veškerá horizontální pevnost pouze z plošiny a není samozřejmě zcela účinná, protože uprostřed je tato mezera, takže horizontální pohyby jsou v této situaci velice důležité. Když máte dvě stejné části, nemáte nic, co by je na tomto konci drželo. Máte dvě poloviny a když se k sobě přiblíží,
je to mnohem náročnější. Do určitého okamžiku je to velmi snadné. A pak nadejde kritická fáze stavby. Když máte takto nataženou ruku, mohla by se vám tady na konci zlomit. V případě těchto mostů je to podobné. Těsně před dokončením nastane nejkritičtější fáze. Aby si vyzkoušeli chování mostu v tomto kritickém okamžiku, vyrobili konstruktéři přesný zmenšený model jedné z polovin a podrobili ho vlivu větru o síle hurikánu. Soustředí se na nebezpečný boční pohyb a musí najít způsob, jak mu předejít. Odpovědí může být malá věcička, které se říká jednoduše tlumič. Teoreticky bude toto zařízení, které ve skutečnosti váží přes 20 tun, pohlcovat boční energii plošiny a udrží ji v relativním klidu. Bylo to úplně poprvé, kdy byla tato teorie otestována a dychtivé oči sledovaly každé trhnutí a vzedmutí tlumičů. Pro necvičený zrak nejsou rozdíly příliš zřejmé, ale pro počítače zaznamenávající odezvu mostu a pro inženýry sledující celý pokus to byl obrovský úspěch. Skutečné tlumiče nebudou muset být na místě ještě nejméně 14 měsíců a mezi tím se dá udělat hodně práce. Pokud bude příroda milosrdná, nebude tlumičů vůbec zapotřebí. Ale tato zranitelnost mostu vůči působení větru vedla některé komentátory k poznámkám, že Francouzi zacházejí příliš daleko a že podnikají odvážný, ale možná zbytečně riskantní krok do neznáma. Nemyslím si, že to byl krok do neznáma. Není důvod si myslet, že zde použitý kabel nevydrží při délce 1000 metrů, když u vysutých mostů vydrží. Konstrukce normandského mostu s aerodynamickými truhlíkovými nosníky se ve skutečnosti velice blíží konstrukci mostu Severn Bridge. Ale náš most je mnohem pevnější a odolnější. Takže jsem nebyl nějak zneklidněn a neměl jsem dojem, že bychom dělali něco extrémně odvážného. Na most se jezdí dívat inženýři z celého světa. Je dvakrát delší než druhý podobný most. A výstavba má sklus. Měli v plánu spojit dvě poloviny dohromady uprostřed léta, kdy není pravděpodobný výskyt velkých bouří, ale na neštěstí to nyní vypadá, že je budou spojovat uprostřed zimy. Za chladných, temných a zřejmě větrných dnů. Francouzi jsou pochopitelně přesvědčeni, že nepřekračují meze stávajících vědomostí. Když vezmete v úvahu, jak novátorský most to je, tak jsem si jistý jen jednou věcí, tím, že není nudný. Nudnost je jedním z faktorů, kvůli kterým byli v minulosti stavební inženýři často kritizováni. Ti se bránili smysluplnou odpovědí, že z příklady nehod, jako je Tay Bridge a Tacoma Narrows, je lepší upřednostňovat bezpečnost, než později něčeho litovat. Současné návrhy mostních konstrukcí nejsou ani zdaleka nudné. Otázka zní, jsou bezpečné? Zeptali jsme se konstruktéra mostů, jestli je bezpečnost mostů nevyhnutelně ovlivňována inovací. Bezpečnost a inovace jsou dvě rozdílné věci. Bezpečnost je pro každého inženýra nutností, protože je součástí jeho profesionální odpovědnosti produkovat bezpečné stavby pro lidi. Dalším cílem by mělo být, aby všechny naše stavby byly krásnější a lepší a aby více souzněly s okolní krajinou.
Myslím, že jednou z nejpřitažlivějších věcí v této profesi je fakt, že inženýři mohou vytvářet nové věci. Nežádá se po nich, aby jen přemostili řeku, jestli chápete, jak to myslím, ale aby to provedli nejpříhodnějším způsobem z hlediska estetického, z hlediska společnosti a vzhledem k okolnostem. Británie si musí most od Kalatravy teprve objednat, i když tento návrh pro přemostění ve východním Londýně byl vážně zvažován. V této chvíli není Kalatravův most ničím více než umělcovým dojmem. Někteří lidé jsou přesvědčeni, že spory, které ho provázejí, vypovídají více o konstruktérech než o mostu samotném. Kalatravovo řešení jde zcela proti přirozeným inženýrským instinktům, které velí vytvořit konstrukci, která se snadno postaví. Postavit jeho konstrukci bude nesmírně těžké, ale toto nesmírně obtížné cvičení zahrnuje pouze duševní energii a lidské zdroje. Tedy opravdovou inženýrskou práci nutnou k postavení této fantastické stavby, u které je ovšem patrné, že bude vyžadovat nesmírné úsilí, aby byla zajištěna zmenšení všech rizik. V tom je jádro problému, který dnes vidím. V inženýrské profesi jsme poněkud zlenivěli. Nejsme v podmínkách stavebního inženýrství, po kterém bylo požadováno, aby vytvářelo stavby, které budou skutečně reprezentovat 20. století. Pokud tento most vůbec někdy spatří světlo světa, bude to stavba hodná 21. století. Propojí Itálii se Sicílií jedním 3,5 kilometru dlouhým krokem přes Mesinskou úžinu. Zdá se, že nutkání posouvat meze technologií je stavitelům mostů vrozené. Už nyní se kreslí plány na přemostění Gibraltarského průlivu a dokonce i na skotské řece Tay u Aberfeldy se stále testují nové představy o stavbě mostů. Tento most je první na světě, který byl vyroben z plastů vystužených sklem. Domníváme se, že tento krok je velice podobný stavbě železného mostu na začátku éry kovů, kdy byly kovy prvně prozkoumány. Jsme přesvědčeni, že tento most dokazuje, čeho jsou tyto materiály po konstrukční stránce schopny. Tento lehoučký most byl v podstatě spleten, přesněji řečeno utkán ze stovek tisíc skleněných vláken. Po zkombinování se speciální pryskyřicí jsou výsledné sekce plošiny tak lehké, že tři lidé snadno uzdvihnou desetimetrový kus. Je-li taková část instalována do mostu, je pevná jako ocel. Most už stojí a plní svou funkci. Ale jak dlouho nový materiál vydrží? Co si o tom myslí odborníci? Je třeba vzít v úvahu, že i vystužené plasty mohou mít své problémy, proto musíme postupovat pomalu, ale pečlivě. Musíme stavět prototypové stavby. Musíme sledovat jejich chování a tento most bude pochopitelně sledován příštích 5 nebo 10 let a my se z toho musíme poučit. Nebudeme svědky masové exploze nové technologie. Bude to postupný proces porozumění a získávání jistoty. To vše potřebujeme, aby byly tyto materiály skutečně dobré. Řeka Tay se opět stala mekou světových stavitelů mostů, kteří dychtí vyzkoušet tento nový materiál. Není pochyb o tom, že kdyby byl Thomas Butch naživu, chtěl by být mezi nimi a William McGonagall by k tomu měl co říct. Překrásný plastový most přes stříbřitou Tay. S četnými zakřivenými kabely, tvořícími grandiózní rej. Tvé lehoučké věže tyčí se skoro až do nebe. Největší zázraku dne a překrásná ozdobo řeky Tay. Nejkrásněji si vidět mezi greenem pětky a odrazištěm šestky. Aberfeldy? Aberfeldy? Za dost spravedlnosti tehdy zřejmě nikoho nezajímalo. Butch byl dobrým konstruktérem mostů, ale jeho dobrá pověst tady na neštěstí skončila.
Buč zašel příliš daleko. Jde o klasický příklad novátorství, které předstihlo vědomosti dostupné v dané době. On měl pocit, že jeho současníci staví mosty, které jsou ošklivé, příliš těžké a dokonce i velmi drahé. Kdykoliv sáhnete k inovaci, riskujete. Zlomený Thomas Buč zemřel 3 měsíce po skončení vyšetřování. Dnes jsou pilíře jeho mostu stále tichými svědky jeho snu, i když nejsou jedinými přežívajícími pozůstatky. Současný most, jehož výstavba začala v roce 1882, do značné míry používal původní Bučovy litinové nosníky vylovené ze dna řeky. Ale protože nikdo nechtěl riskovat opakování katastrofy, tak tam, kde Buč sahal k experimentům a inovaci, použili konstruktéři nového mostu výhradně robustnější a konvenčnější konstrukci. Tento konzervatismus obstál ve zkoušce času. Pravděpodobně jen velmi málo cestujících, kteří dnes po mostě přejíždějí, si uvědomuje, že část konstrukce mostu byla zachráněna po katastrofě mostu Tejbridž v roce 1879. Nad všemohoucností viktoriánských inženýrů se rozprostřel velký stín a druhý most byl otevřen teprve po rozsáhlých zkouškách. Přemostění ústí řeky Tej trvalo 15 let a stálo více než 1 000 000 liber. Zvědavé pohledy se také upíraly na další projekt výstavby mostu, který se v té době realizoval ve Skotsku. Šlo o obří železniční most Sira Williama Arrola přes ústí řeky Forth. Tento most měl být velký. Měl být velký a měl být vyroben z nového zázračného materiálu z oceli. Ocel je v podstatě litina, ze které je odstraněn uhlík. To se ovšem mnohem snáze řekne, než udělá, a spolehlivá výroba oceli se rozběhla až v závěru 19. století. Na rozdíl od litiny lze ocel ohýbat, kroutit a natahovat. Má dobré vlastnosti při zátěži. Zde vidíme zkoušku pevnosti vtahu. Tato ocelová tyč o průměru ne větším než je lidský prst je natahována silou 15 tun. Než praskne, natáhne se o více než 10% své délky. Na oceli ale není zajímavá jen její pevnost. Ocel se vyrábí nepřetržitým procesem a ve velmi velkém objemu, tím pádem je rovněž velmi ekonomická. Sir William Arrol spotřeboval na výstavbu slavného železničního mostu Forth Bridge 50 000 tun oceli. Most byl otevřen v roce 1890. Obsahuje 145 akrů ocelových trubek a je nejméně 3x pevnější, než bude kdy třeba. Forth Bridge stojí 103 let a podle mě vydrží dalších 100 let. Jediné, co potřebuje, je údržba. Na přelomu století umožňoval tento zázračný materiál, ocel, stavět mosty na celém světě a došlo jen k nepatrnému počtu závad. Tyčí se nad lidmi, kteří využívají jejich výhod. Je v nich uzavřena nesmírná síla. Ale síly, které je dokáží zničit, jsou ještě větší. Takovou práci může vykonat například řeka plná ledu. Nebo ignorance a špatný odhad, případně obojí. Když ovoce představivosti stavebních inženýrů ztrpkne, výsledky bývají vždy dramatické. A z takového představení těží vždy i média, dychtivá zjistit, kolik lidí zemřelo, kdo byl zraněn, co se stalo a na koho ukázat prstem jako na viníka. Myslím, že není smysluplné přidělovat vinu. Myslím, že ve skutečnosti je jedním z našich problémů to, že jsme postižení koncepcí viny. Když se něco zhroutí, nejdůležitější je zjistit, proč a k čemu došlo. Téměř vždy je situace tak složitá, že nelze vinit konkrétního jednotlivce.
Nic není tak snadné a pravděpodobně ani nikdy nebylo. Mosty včera a dnes. V lednu 1880 postihla katastrofa vlak jedoucí z Edinburghu do Aberdeenu a dostala se na titulní stránky novin. Vlak na své cestě projížděl po jednom z technických zázraků své doby po nedávno otevřeném mostě Tay Bridge. Ve své době to byl nejdelší most na světě a stal se předmětem speciálně sepsané ódy. Tu vytvořil básník William McGonagall. Oh, překrásný železniční moste přes stříbřitou Tej, s četnými oblouky a pilíři tvořícími grandiózní rej. Tvé střední nosníky se zdají tak vysoké, že se týčí téměř až do nebe. Stavitelům trvalo 7 krušných let, než postavili litinový Tay Bridge, který po svém dokončení překlenul více než 3 kilometry široké ústí řeky. Konstruktor mostu Thomas Butch byl povýšen do šlechtického stavu krátce poté, co do Buckingham Pointu v Dundee slavnostně dosupěl první vlak. Po určitou dobu sloužil nový most jako svědectví vrcholné sebedůvěry Angličanů v jejich stavitelské schopnosti. Překrásný železniční moste přes stříbřitou Tej. Doufám, že Bůh bude chránit všechny pasažéry v noci i ve dne. A že je při přejíždění mostu přes stříbřitou Tej nepotká nezdar žádný, na který by byl úděsný pohled z Dundee a z Magdalen Green. McGonagall nemohl tušit, jak tragicky prorocká jeho příšerná báseň je. Stalo se to 28. prosince. Byla to poslední neděle roku 1879. Vlak přejel po mostě někdy kolem 7:45 večer. Byla zimní tma. Černočerná noc. Ze západu se po řece hnala vichřice. Zvedal se příliv. Byl zhruba v poloviční výši. Vlak zpomalil, protože to byl jednokolejný most, a pokračoval po vysokých nosnících uprostřed mostu v plavební části řeky. V tomto bodě se z nějakého důvodu zhroutilo 13 vysokých nosníků s 12 pilíři pod nimi a skončili v řece. V následujících dnech vyšla najevo skutečná hrůza toho, co se při nehodě odehrálo. Vlak a jeho pasažéři zůstali uvězněni uvnitř částí mostu, které se potom zhroutily a potopily se na dno řeky Tay. William McGonagall se opět chopil pera. Překrásný železniční moste přes stříbřitou Tej. Bohužel musím konstatovat, že bylo zmařeno 90 životů posledního dne roku 1879, který zůstane v paměti hodně dlouho. Následující 4 týdny probíhalo v propletených troskách vyšetřování s cílem zjistit příčinu katastrofy. Byla litina dost kvalitní, byl most správně postaven, byl chybný samotný konstrukční návrh? Stále je značně nejasné, co katastrofu ve skutečnosti způsobilo. Tehdejší vyčerpaná vyšetřovací komise věděla, že taková nejistota je velmi nepopulární. Pád mostu byl způsoben nedostatečným počtem příčných nosníků a upínacích částí, které nemohly vydržet nápor vichřice. Jinými slovy, šlo o chybu konstruktéra. Společnost jakoby vždy chtěla někoho obvinit a byla tehdy zřejmě velmi šťastná, že byl obviněn Butch. Měli svého člověka a hotovo. Zda bylo učiněno